Dobrý den. Vítejte u pátečního, dlouhého dílu Událostí Luďka Staňka, ve kterém se znovu podíváme na události sametové revoluce. V našem druhém dílu. Události sametové revoluce jsou notoricky známé. Učili jsme se o nich ve škole. Každý rok, když je výročí, tak o téhle zásadní události našich moderních dějin vychází spousta článků a vysílají se vzpomínkové a publicistické pořady. Ale skutečně o této události víme všechno? Co když tyto zdánlivě známé události obestírá několik záhad? Pojďme se spolu vypravit na cestu za nevysvětlitelnými jevy a poodhrnout roušku tajemství. Záhada číslo 1. Aneška Česká a staleté proroctví. Jestli máte nějaké katolické kamarády a zeptáte se jich na 17. listopad a sametovou revoluci, nejspíš vám řeknou, že to celý komplet zařídila tahle paní, co chodila po světě s kabelkou ve tvaru kláštera a byla vášnivou chovatelkou Yorkshireů ve tvaru koně. Toho najdete vlevo dole. Ta paní se jmenovala Aneška Přemyslovna a narodila se v roce 1211, nebo možná už 1205, nebo prostě někde mezi tím. Vlastně se přesně neví, kdy se narodila, ale ví se bezpečně, že vyjednala pád komunistického režimu. Svatá Aneška Česká nám vyprosila svobodu. I když jste hodně velcí neznabozy, jako třeba já, tak musíte uznat, že na tom něco je. Sledujte. Aneška Přemyslovna, řečená Česká, byla dcerou Přemysla Otakara I., který s ní měl jasný plán, že ji provdá za nějakého člena jiné významné panovnické rodiny. To už by dneska neprošlo. Jenže Aneška se místo toho rozhodla stát se jeptiškou. Založila v Praze řád křížovníků s červenou hvězdou, jediný církevní řád založený v Česku a jediný mužský řád založený ženou a taky klášter na Františku a vůbec žila jako světice. Navíc to byla vzdělaná intelektuálka a vlivná diplomatka a průkopnice charitativní činnosti u nás. Takže už krátce po její smrti začaly snahy protlačit její svatořečení. Zkoušeli to Přemyslovci, loboval za to Karel IV. Marně. Znáte to. Vysoká středověká papežská politika. Každopádně se po staletí v českých zemích tradovalo přísloví, že až bude Aneška Česká prohlášena za svatou, bude v Čechách konečně dobře. A přijde k nám konečně svoboda a blahobyt a velké slevy. A to poslední jsem si vymyslel. Ale bylo to prostě samá pozitiva a životní jistoty. No a Aneška Česká byla prohlášena za svatou 12. listopadu 1989. 5 dní před začátkem sametové revoluce. Náhoda? Nemyslím si. Nemyslí si to ostatně nikdo. Anešku totiž po těch dlouhých staletích prohlásil za svatou papež Jan Pavel II. A tady si uděláme malou odbočku. Malá odbočka. Jan Pavel II., civilním jménem Karol Vojtila, byl krakovský arcibiskup, který se stal papežem v roce 1978, což znamená, že přišel do Vatikánu z komunisty ovládaného Polska. A ke komunismu měl od začátku svého pontifikátu dost vyhraněný vztah. Dalo by se říct, že jako papež proti komunismu aktivně bojoval všemi prostředky, které papež má. Jaké má vlastně papež prostředky pro boj s komunistickým blokem, který má mnohamilionové armády, 10 000 tanků a jaderný arzenál? Josip Vysarionovič Stalin prý v 50. letech posměšně poznamenal, papež si na mě stěžuje a kolik má papež divizí? Jan Pavel II. Neměl žádnou ozbrojenou divizi, ale například v rodném Polsku měl armádu věřících. Velkou armádu. Polsko je hold nejkatoličtější zemí hned po Vatikánu. A s touhle armádou pobožných Poláků komunisti nikdy nehnuli. I když se o to celá desetiletí hodně snažili. Takže když Jan Pavel II. Rok po svém zvolení papežem prohlásil, že by rád v roce 1979 přijel domů do Polska na návštěvu, tamní komunistická vláda hned věděla, že z toho bude průser jako vrata. Jenže zároveň věděla, že když mu tu návštěvu zakáže, bude z toho mega průser jako vrata.
Kdyby se ty desítky milionů pobožných Poláků dozvěděli, že komunisti nechtějí pustit do vlasti prvního polského papeže v dějinách, nastalo by peklo. Pobožné peklo, samozřejmě. A tak tohle papežovo turné Polskem komunisti povolili. A byl z toho průser. 30 kázání Jana Pavla II. Si během 9 dnů přišlo osobně vyslechnout na 13 milionů lidí. I když navenek jeho návštěva nic nezměnila, vnitru polské společnosti se aktivizovaly změny, které už nebylo možné zastavit. O rok později začaly v gdaňských Loděnicích velké protirežimní stávky. Při demonstracích se citovala papežova slova a vystavovaly se tam jeho podobizny a nakonec z toho všeho vyrostlo hnutí Solidarita. Největší středoevropské protikomunistické hnutí, které mělo ve vrcholném období 10 milionů členů a ve výsledku významně přispělo k pádu komunismu. Konec odbočky. Takže, když Jan Pavel II. Oznámil, že hodlá prohlásit Anežku Přemyslovnu za svatou, čeští komunisté hned věděli, že z toho bude průser. I v naší zemi relativních neznabohů. Už sám záměr kanonizovat Anežku Českou musel ve vedení strany a vlády vyvolat zděšení. Do samotného kanonizačního procesu však nemohli vedoucí představitelé ČSSR nijak zasáhnout. Původně měl papež v plánu prohlásit Anežku za svatou přímo v Československu. Ale tomu naše komunistická vláda zatrhla. Z představy statisícových davů, které poslouchají antikomunistického papeže, se i plešatým soudruhům zvedaly vlasy hrůzou. Ale tlak, pod kterým se octli, byl velký. Navíc byl konec 80. let. Sovětský vůdce Gorbačov diktoval celému východnímu bloku svoji přestavbu komunistického režimu a čeští soudruzi byli nuceni předstírat otevřenost a toleranci. A tak v době, kdy se téměř nedalo vycestovat na západ od Aše, komunistické úřady povolili tisícům věřících odjet na svatořečení do Vatikánu. Čechoslováci vyrazili do Říma bez větších byrokratických překážek. Poprvé od pražského jara 1968 vycestovalo za hranice 10 000 lidí. To byl ohromný pokrok. Šlo o první velkou cestu na západ po okupaci, uvedl historik Šebek. Kdybyste se ptali, kdo je historik Šebek, tak prosím Jaroslav Šebek z Historického ústavu Akademie věd, který se specializuje na církevní dějiny. Z cesty do Říma se samozřejmě stala jedna velká protikomunistická pouť. Jedním z československých poutníků byl tehdy i kněz Tomáš Halík, který při této příležitosti hovořil s papežem Janem Pavlem II. Spolu s biskupem Škarvadou jsme byli pozváni na večeři a mohli jsme s ním 1:30 hovořit. Byl to den před pádem berlínské zdi a papež nám tehdy řekl, ta komuna se rozvalí, komunismus padne, buďte připraveni. Já jsem mu ještě oponoval, ale on trval na svém. Bude to brzo, buďte připraveni. A skutečně to nastalo, vzpomínal Tomáš Halík. Pár dní před slavnostním svatořečením se začala bourat berlínská zeď. Věřící z Česka měli jasno. Staré proroctví se naplnilo. A když slavnostní svatořečení začala v přímém přenosu vysílat i komunistická československá televize, začali tomu proroctví věřit i čeští neznabozy. Nebo jim bylo přinejmenším jasné, že tenhle režim se už drolí stejně jako ta zeď v Berlíně. Blahoslavená Anežka Česká, přestože žila v době nám tak vzdáleně, zůstala i dnes zářným vzorem křesťanské víry a hrdinné lásky, jež povízí k zamyšlení a nasledování. Na její život A ve stejný den, kdy papež v Římě prohlašoval Anežku Českou za světici, prohlašoval v západoněmecké televizi Václav Klaus svoji prognózu, jak to teďka celé bude. A prohlašoval to se stejnou skálopevnou jistotou, s jakou dnes hlásí, že covid je chřipečka a globální změna klimatu neexistuje. Von der Tschechoslowakei ist es wirklich nicht klar. Für uns war das eine große Überraschung und meiner Meinung nach, das war eine Überraschung für alle in der Tschechoslowakei, für die Spitzenpolitiker an einer Seite, für die normale Bevölkerung an der anderen Seite und ich muss sagen, dass auch für die reformorientierende Intellektuellen. Wir haben unsere Argumentation ein bisschen verloren mit der schnellen Entwicklung in der Tschechoslowakei. Ja, wir sagen immer, dass das langsame Tempo der Reformen in der Tschechoslowakei ist,
Das ist die Realität in der Tschechoslowakei. Ja. Wir möchten nicht nur die Politiker daran schuldig machen. Wir sagen, dass die stille Mehrheit in der Tschechoslowakei nicht für das schnellere Tempo der Reformen interessiert ist. Pět dní poté, co se Anežka stala svatou a co Klaus tak vyškolil západoněmecké politologii, přišel 17. listopad. A na 25. listopadu byla naplánovaná děkovná mše, kterou celebroval pražský kardinál František Tomášek. Ten byl v 50. letech vězněn v komunistickém koncentráku v Žilivi a pak poslán na nucené práce do kamenolomu. Byl to stejný antikomunista jako Karol Vojtyla. A byl to statečný chlap. Já i celá katolická církev stojíme na straně národa, řekl před 30 lety kardinál František Tomášek při slavnostním mši ke svatořečení Anežky České v katedrále svatého Víta na Pražském hradě. Jeho slova dala impuls tisícům katolíků, aby ještě ten den, 25. listopadu, dorazili na Letenskou pláň, kde se tehdy za účasti zhruba 800 tisíc lidí odehrála největší protirežimní demonstrace. No vidíte, a pak, že na starých lidových proroctvích nic není. Ale jdeme dál. Záhada číslo 2. Rudá polární záře na Českem. Přesně 17. listopadu, právě v době, kdy bílé helmy a červené barety na Národní třídě mlátili do krve demonstranty a lámali jim kosti, tak přesně v té době se na večerním nebi nad Českem objevila rudá polární záře. Takhle to 17. listopadu 1989 vypadalo nad Ještědem. Jako jasně, krásná polární záře tu byla taky třeba 17. března 2015, kdy se nestalo vůbec nic. Počkat. 17. března, 17. listopadu. No nic, náhoda. Je to určitě jen náhodný souběh okolností, že zrovna ve chvíli, kdy začíná revoluce, vlétne do zemské atmosféry na Českém mimořádně silný mrak částic slunečního větru tvořený protony, elektrony a alfa částicemi a začne se ve výšce 100 až 80 km srážet s molekulami atmosféry a při těchto srážkách vzniká elektromagnetické záření, kterému se říká polární záře. Ale kdybyste napsali filmový scénář o nějaké fiktivní zemi, ve které vypukne revoluce 5 dní po svatořečení jedné abatyše, jejíž svatořečení podle staletého proroctví přinese svobodu a navíc v den revoluce zazáří na nebi vzácná rudá polární záře, nejspíš by vám ho vyhodili, že je to přehnaný. Záhada číslo 3. Neexistující neboštík Martin Šmíd. Na zprávě o demonstracích, které rozehnali policisté s přilbami a obušky, bylo obyvatelstvo Československa v roce 1989 zvyklé, jak jsme si tu ukázali v minulém dílu. Ale obyvatelstvo Československa nebylo v roce 1989 zvyklé na to, že po těch policistech s obuškama zůstanou na ulici mrtví. Že nějakého demonstranta umlátí k smrti. Takže, když se rozšířila zpráva, že 17. listopadu 1989 na Národní třídě zahynul během zásahu student jménem Martin Šmíd, pobouřilo to celý národ. Takhle o tom informovalo tehdejší vysílání Rádia Svobodná Evropa. Svět se dívá na Prahu a je šokován. Šokován brutalitou, s níž v našem hlavním městě už druhý večer za sebou rozehnali speciální oddíly policie ten zvláštní druh cvičených lidí v bílých helmách, pokojná shromáždění občanů. V sobotu večer se potvrdily ty nejčernější obavy. Na následky zranění, které utrpěl při páteční demonstraci, zemřel Martin Šmíd, 20-letý posluchač matematicko-fyzikální fakulty. Ke jménu Jana Opletala přibyla další oběť totality. Zprávu přinesla agentura Reuters a odvolává se na Východoevropskou informační agenturu. Zde je její informace. Tady je Petr Hůl, Praha, Východoevropská informační agentura. Dnes bylo ve večerních hodinách potvrzeno, že 17. listopadu 1989 mezi 21. a 22. hodinou byl při manifestaci na Národní třídě ubit student matematicko-fyzikální fakulty Univerzity Karlovy Martin Šmíd. Zprávu postupně převzaly největší světové agentury jako AFP nebo Reuters. A byla to jedna ze zásadních věcí, která vyprovokovala masy lidí k podpoře stávkujících studentů a herců. Jenže ten mrtvý student Martin Šmíd se krátce na to objevil v televizi
kde na neboštíka neobvykle živě mluvil na kameru. Pak se ukázalo, že je to jen jeden ze dvou Martinů Šmídů, kteří studují matfiz. A že jeden z nich na demonstraci vůbec nebyl a druhý sice ano, ale odešel z ní ještě před zásahem. Bylo jasné, že to bylo celé fáma. Během pozdějšího vyšetřování zásahu na Národní třídě se ukázalo, že si tu fámu vymyslela jistá Drahomíra Dražská. Vrátná na vysokoškolských kolejích v Praze Troji. Klíčovou roli v domnělé smrti studenta Martina Šmída sehrála Drahomíra Dražská. Jak jsme viděli v minulém dokumentu, celých 20 let o věci nepromluvila. Nepromluvila tedy ani v době, kdy jsme dokument točili, a teprve ve chvíli, kdy běžela kampaň k našemu pořadu, odhodlala se exkluzivně nám poskytnout svou výpověď, ovšem pod podmínkou, že nebude jí vidět do tváře. Já ji tady tedy mezi námi vítám a rovnou bych se vás zeptal, paní Drahomíro, co vás vedlo k tomu, že jste vlastně si celou tu věc vymyslela a pustila do světa, tedy myslím smrt studenta Martina Šmída? Víte, musím opravdu potvrdit, že to byl pouze můj výmysl. Ani jsem nebyla nastrčena státní bezpečností, ani jsem pro ní nikdy nepracovala, ani jsem pro ní nikdy nebyla agentkou, ani jsem nikdy nebyla v žádné politické straně. A tohle byl opravdu jenom můj výmysl, kdy to bylo náhlý v nemocnici, kdy jsem podstoupila ošetření po zranění, tak v ten moment mě tohle napadlo. Jak jste přišla na to jméno Martin Šmíd? Vy jste znala nějakého Martina Šmída, nebo to byl úplný výmysl taky? Byl to úplný výmysl. Nikdy jsem člověka pod jménem Martin Šmíd neznala a neznám do dneška. Dražská si tuhle fámu o mrtvém studentovi Šmídovi prý vymyslela ze vzteku a pocitu bezmoci, když čekala v nemocnici na ošetření. Dražskou totiž také zmlátili na Národní třídě. Každopádně je to jeden z mnoha případů, kdy hoax a výmysl a plk otočí kolem dějin. Další případ uvidíte na příští antivaxerské demonstraci. Jenže okolo téhle fámy je pořád pár nejasností. Jejímu rozšíření totiž přispěla svědectví mnoha účastníků demonstrace, kteří viděli ležet na Národní třídě bezvládné tělo studenta. Tím byl podle pozdějšího vyšetřování agent STB Ludvík Živčák. Ten byl nasazen do průvodu studentů jako provokatér a měli přivést na Národní třídu přímo pod připravené policejní obušky. Tam podle některých zpráv dostal sám od policistů přes hubu, protože neměl viditelnou ceduli "Jsem agent STB" a na chvíli omdlel a zůstal bezvládně ležet na ulici. Podle jiných zpráv mrtvého studenta schválně předstíral, protože to bylo součástí připravované tajné policejní akce. Sám Živčák dodnes šíří konspirační teorie, že součástí celé akce byla i Drahomíra Dražská, která byla taky agentkou. A tahle konspirační teorie si dávno žije vlastním životem. Takže se můžete na internetu dočíst, jak byla do 17. listopadu zapletená také CIA a ilumináti a židozednáři a mimozemské civilizace a Bill Gates a Kalousek. Nicméně, úloha Ludvíka Živčáka v celé téhle fámě o mrtvém studentovi nebyla nikdy pořádně objasněna. Jisté je jedno. Případ zabitého studenta Martina Šmída byl jediný případ, kdy státní komunistická televize informovala pravdivě o událostech okolo 17. listopadu 1989 a renomované světové agentury o těch samých událostech šířily fámu. Přeji vám, vážení diváci, pěkné dopoledne, dobrý celý den a připomínám, že dnes je sobota 20. listopadu 1989. Československá televize zahájila své dnešní vysílání a já vás srdečně zvu ke sledování připravených pořadů. Tak jako vždy, i dnes jsou nejprve na řadě zprávy. Praha. Zahraniční sdělovací prostředky rozšířily zprávu, podle které jeden z účastníků páteční demonstrace v Praze zemřel na následky zranění. Agentura AFP uvedla, že zemřeli dokonce 4 lidé. Podle sdělení doktora Františka Ždichince, ředitele záchranné služby Praha, bylo zraněno 38 lidí, z toho 10 hospitalizováno. Fáma o úmrtí studenta Martina Šmída měla zjevně sloužit jiným účelům. Praha.
Zprávy o údajném úmrtí účastníka pátečního studentského pochodu doprovázely západní rozhlasové stanice a agentury i výzvami k pietnímu aktu na Václavském náměstí v Praze. Včera kolem 16. hodiny se u pomníku svatého Václava shromáždilo asi 16 000 lidí. Zapálené svíce, květiny, ale také projevy nesouhlasu s politikou KSČ, československé vlády a osočování vedoucích představitelů provázely tyto chvíle. Před 17. hodinou se část demonstrantů vydala směrem k Malé Straně. Na Václavském náměstí se vytvořily diskusní hloučky. Ano, byla to krásná doba. Ho, počkejte, tohle ještě není všechno. Máme toho tady pro vás ještě spoustu, třeba tyhle videa, a nebo tohle video, který jste koukali celý. Dívejte se na MOL TV, odkaz najdete dole v popisku a vyražte tam je toho mraky, že jo?